Takže dámy a pánové, dobrý den, já se vás hodně pozdravím. Jsem rád, že jste přišli tady do jiného počtu. Dnešní debata veřejná by se měla týkat právě stanovení výše nájemného v obecních bytech. Podklady, které máme, vám představím postupně. V případě, že by tam byly nějaké nejasnosti, určitě můžu doplnit. Mám to vzoru, ano? Takže úplně základní přehled, co ty jsme o bytovém fondu ještě měli vědět, je to, kolik máme bytů. V podstatě se nám tady ukazuje skladba bytů, kdy městské části, nebo městská část spravuje 2232 bytů, z toho 446 je jednopokojových, 438 dvoupokojových, 1000 třípokojových a 349 je čtyřpokojových. V podstatě takový ten oblíbený koláč nám ukazuje, že třípokojových bytů je de facto polovina. To je základní přehled. Dále si myslím, že pro představení bytového fondu jsou důležité aspekty, které byly zmíněny na článcích, které byly zveřejněny na portálu Výši. To znamená, že jak jistě všichni víte, regenerace sídliště proběhla v letech 2002 až 2003. Celkové náklady na regeneraci byly cca 400 milionů. Veškeré obecní byty v Výši jsou zatepleny, mají jiné okna, střechy chybí do opravy vyměnit 16 střech. A dále jsou páteřní elektrorozvody ve všech bytech nebo bytových domech postupně opravovány, máme nové výtahy a celkově se dá říct, že bytový fond v Líšni i díky zásluhům mých předchůdců zastupitelstvu a radě je v poměrně dobré kondici. To, co je v podstatě velmi důležité, je, proč jsme se dnes potkali. V tomto roce končí delegovace nájemného a podle vyhlášky 107/2006 je možné v tomto roce naposledy jednostranně zvýšit nájemné. Což už neznamená, že je to možné naposledy z toho pohledu do budoucna. Proto v podstatě Ministerstvo pro místní rozvoj nechalo zpracovat cenové mapy. Cenové mapy nám říkají, já si dovolím dát další tabulku. Cenové mapy nám v podstatě říkají, kolik je strop v daném území. Oblasti byly rozděleny Ministerstvem pro místní rozvoj podle oceňování movitostí a tyto oblasti v podstatě spadají, zbližují podobnou bytovou zástavu. Tyto ceny jsou, opakuju ještě jednou, maximální nájem. V zásadě jde o to, že pokud pronajímatel překročí tu částku, měl by tomu soud přiblížet a toto nepovolit. Takže hranice pro Míšeň, což je oblasti 107, je v tuto chvíli 90,51 haléřů za metr čtvereční bez služeb. Ale ještě jednou zdůrazňuji, je to maximální nájem. Tak. Další dokumentem, který bych vám rád představil, je ukázání nájemné oblasti číslo 7, je to oblast číslo 7 města Brna, kdy můžeme, řekněme, srovnatelné katastrální území, srovnatelné zástavbu, vidět, jaká je výše nájemného v těchto městských částech. To znamená, že výše, jak vidíte, má nájemné 58 korun za metr čtvereční na měsíc, Slatina 59, prvního třetí, již dál zvedat nebude, Bohunice úspěšně bytový fond zprivatizovali. Starý Výstovec má nájemné 55 korun, Nový Výstovec 49,75, Bosnov 54, s tím, že v Bosnovách je jeden bytový dům. Kohoutovice 50 korun, tam je zvyšování do zvýšení nájemného ještě v jednání. Bystrec má 55, je to cena konečná.
Tady z této tabulky nám, nebo můžeme spočítat průměr, který činí 54,39. Je to průměr právě v této oblasti, která je de facto srovnatelná. Podklady je stažené z podkladů ministerstva pro místní rozvoj. A já bych jenom rád tohle demonstroval v podstatě jedinou věc. To, že někde je stanovené cíle a jiné, prostě neprostupne s tím, kolik by bytový fond, nebo jaké by mělo být toto nájemné v daných bytech. Jsou to skutečně maximální. Tady ta tabulka, kterou jsem vykládal, je naprosto přehledná a ukazuje nám počet nebo města v nějakém rozmezí. Myslím si, že z toho vyplývá několik věcí. Když se podíváme třeba na Kraj Vysočina, tak je jasné, že Třebíč, který má 50 000 obyvatel, má panelovou zástavbu, tak maximální výše nájemné je 49 korun na 46 haléřů. Tedy Třebíč nebo další města, které mají panelovou zástavbu, si musí vystačit s touto mírou nebo s těmito prostředky a musí být schopni tady z tohoto bytový fond udržovat. Proč to říkám? Je to z toho důvodu, aby nebylo zaměňováno právě toto cílové zájemné, cílové, takzvané maximální cílové nájemné za skutečné nájemné, aby jsme měli dostat. Je to takové horní hranice. Přehled, jak se vyvíjelo nájemné v obecních bytech v Líšni od roku 1996 do roku 2011, včetně procentuálního vyjádření navýšení ceny a jeho faktické výše za metr čtvereční měsíc. Dalším faktem nebo další skutečností, kterou bych vám rád představil, je, aby jsme se podívali nebo srovnali nájemné ve všech městských částech, které jsou v městě Brně. Tak tento dům nemůžu najít, ale já ho zobrazím a jedno domluvím. Tam je podstatné to, že můžeme si říct několik extrémů. Brno sever v tuto chvíli má maximální výši nájemného, to znamená 102 korun, 111. 111 korun, Brno střed je podobnou taktikou, je to nájemné, je to strop, je to zastropováno. Zároveň je potřeba zdůraznit, že jsou tam osvětlovány slevy, to znamená, že podle stavu bytového fondu nebo bytového domu jsou osvětlovány slevy až do výše 50%. Nicméně je tam zastanoveno toto maximální nájemné. Dalším takovým extrémem dolním je v tomto případě Vinohrady, je nájemné 44 korun a dle informací, které mám, se zvedat nájemné nebude. Celkový průměr v městě Brně je v tu chvíli 64 korun. Opakuju, 64 korun je průměr v městě Brně, v Líšni máme nájemné 58 korun na čtvereční. Myslím si, že velice důležité je, a já teďky odběhnu tady do těch tabulek, To, co je pro mě velmi důležité, je říct, zda nebo funkce bytového fondu do domu, funkce bytového fondu do budoucna, co vlastně s bytovým fondem zamýšlíme, to je jeden aspekt. A druhý aspekt je, aby jsme si plnili žádné povinnosti řádného hospodáře, to znamená stanovili takového činného, která bude poskytovat finance na opravy, poskytovat finance na rozvoj bydlení a zároveň vy jste především nájemci těchto obecních bytů a vy byste si taky měli říct, co skutečně za tyto peníze má být upraveno. To znamená, v jakém stavu nebo v jakém bytovém stavu toho fondu chcete bydlet. Samozřejmě, když bude vydíráno nájemné nižší, než je potřeba do bytového fondu dávat, budou ty domy chátrat nebo odcházet. V tuto chvíli, nebo cena, kdy se
bytový fond dá udržovat, je stanovená v městě Brně na 48 korun, respektive u regenerovaných sídlištních domů na 42 korun, ale to je nájem, nákladové nájemné. Nezahrnuje žádný rozvoj, žádné nepřipravené situace. Tak, já nevím, co bych dál v tuto chvíli dodal. Možná snad jsme si vyžádali od správy majetku výše, která má svěřenou, svěřený bytový fond, nebo maximální sfera, tak do, to, co je velmi důležité, jsou samozřejmě výhled budoucích investic. Tento, toto je zhruba tabulka, která byla poskytnutá správa majetku výše. Nevím, jestli je zcela přesná, naopak se domnívám, že není přesná, nicméně jsou to jediná čísla, která máme. To, co je nejpodstatnější na to, je třeba největší položku, kterou vidíte, je rekonstrukce bytových jader. Bytové jádro, včetně DPH, stojí zhruba 100 000 korun. Máme 2300 bytů, zhruba opraveno do této doby, vyměněno nějakých 130 jader. To je úkol, který nás čeká a my ty jádra skutečně musíme vyměnit. To, co je podstatné, je říct si, v jakém horizontu. Pokud samozřejmě si řekneme, že budeme tyto jádra měnit za rok nebo za pět let, tak současná výše nájmu je naprosto nedostatečná. Naopak by muselo být zvýšení zhruba cca 20%. Pokud samozřejmě se dokážeme dohodnout, že opravovat jádra budeme v horizontu 8 let, pak samozřejmě se dostáváme do úplně jiných čísel, ale to je právě systém debaty, aby jsme si ukázali, jakým způsobem by měl být bytový fond opravován, v jakém časovém horizontu a také, co má být dělat. Včetně vedle těchto investic je samozřejmě myšleno na běžné opravy, to znamená, že bytový fond je zhruba 50 miliony ročně sanován, provádí se běžné opravy, výměny střech, opravy výtahů, elektrorozvoj a další. To, co nás čeká, já jenom zkusím, takže rekonstrukce bytových jader je to nejzásadnější. Další položky, které zásadnější to není, řeknu to jedno. Takže tam je spíš důležité si stanovit nebo se zeptat, v jakém horizontu tyto jádra mají být opraveny, případně až je opravíme, co s tím penězi bude dál. Tak a já si myslím, že v tuto chvíli z těch tabulek, co jsme viděli, je to všechno. Ještě mám jednu, to je možná nejzajímavější. Takže to není všechno. Je to odhad volných prostředků. Je to odhad volných prostředků na investice bytového hospodářství v tuto chvíli dle současného nájemného. To, co jenom si dovolím mírně vysvětlit, Tak, to, co je důležité, tak je splátka úvěru, co se splátí vlastně v rámci regenerace sídliště. Tato splátka na konci roce 2015 pak se automaticky převádí do volných prostředků na investice. V tuto chvíli volné prostředky na investice představují částku 22 milionů 900 tisíc pro tento rok, pokud bude zachováno to výše nájemného. S tím, že dle pravidel nebo dle vyhlášky města Brna můžeme používat 10% z VHČ domy na jiné prostředky než jenom byty. Rád bych řekl, že tyto prostředky v tuto chvíli plynou do polikliniky Horníkova, aby dostala novou fasádu, aby byla zateplena a v podstatě modernizována. Tyto prostředky nám narostejí v závislosti především na ukončení splátky úvěru a v následujících letech se pohybují ve výši od 22 postupně až 37 milionů. Jak bylo řečeno, těch variant může být několik, je to rozpracováno skutečně více variantně, s tím, že pokud je to modelový příklad, který jenom říká, pokud by bylo nájemné zhruba například na 68 korun metr čtvereční měsíc,
Tak volné prostředky se ukazují zase před posledním řádku a jsou to tyto částky. Proč to ukazuju? Tato tabulka de facto koresponduje s předchozí tabulkou, a to v tom smyslu, že tyto prostředky volné musí být právě investovány do bytového v rozumném časovém horizontu, investovány do bytového fondu, aby došlo k opravám, výměnám a investicím přesně na tyto položky, které vidíte. Tak, za mě to tuto chvíli vše. Pokud budete mít nějaký dotaz směřující k nějaké tabulce, nebo byste chtěli se vyjádřit k nějaké tabulce, budete mít prostor, já se mě tam vrátím a bude možné to dál debatovat. Takže tuto chvíli za mě vše. Dobře. Děkuji panu starostovi za představení materiálu, které byly zveřejněny a které jsme tady mohli společně dohlédnout. Já mám ještě, než budeme dál, asi tak dvě technické poznámky. Jedna je, že jste si možná všimli tam pána s kamerou, tak vás jenom musím upozornit, že z této debaty je pozvána audiovizuální záznam. A ta druhá je, že jsme si neřekli, kolik máme dneska času. Přibližně jsme nakonec stanovili na 6:30, s tím jsme začali o něco později, takže bude možné, že nakonec máme to posunout. Tak, já teď na základě těch informací, které zazněly, bych možná přišel k tomu aktuální vědění, protože teď těch informací, které zazněly, nebo byly zveřejněny na portálu Výši a na stránkách městské části, tak údajně šel do bytové komise návrh na zvýšení nájemného. Bytová komise o tomto návrhu jednala a já bych možná požádal paní Horákovou z bytové komise, aby řekla základní bytové komise stanovisko. Dobrý den, já budu velmi stručná. Bytová komise na základě posudu těchto modelů, které jste teď viděli, nedoporučila navýšení nájemného, čili doporučila zachování stávající výše. A můžu se vás zeptat, jakoby, jak předpokladů a základů jste došli k tomu rozhodnutí? Samozřejmě, od toho výboru nemoci, tak v podstatě základní princip je ten, že by ten bytový fond měl být nadále udržován, nadále rozvíjen, napravován. Domníváme se, že současná výše nájemného je schopna tvořit dostatečný zisk, z kterého by možno ten bytový fond udržovat. Pochopitelně bylo by možné vybírat vyšší nájemné, to se nám nezdá jak ze sociálního hlediska, možné, protože samozřejmě víme, že asi ještě nám stárne. Na druhou stranu už je tady spousta malých rodin, které pochopitelně také mají hluboko do praxe, takže i když akcentujeme tady toto hledisko, tak nepovažujeme za rozumné, abychom navyšovali za každou cenu. Dalším argumentem, který se domníváme, že je také poněkud zajímavý, je i třeba to, když tady byla vyvinuta tabulka toho navyšování nájemného, tak tam chyběla jedna drobnost. Chybělo tam navyšování částek, které jde dožít. A skutečně tam dnes už přímá odměra mezi tím, když se zvýší nájemné, o kolik se zvedne dluh. Takže ve výsledku v podstatě bohužel nakonec vybereme prakticky to též, tak vyzvedeme jakoukoliv částku. Další věc je ta, že samozřejmě, jak říkal pan starosta, je možné si stanovit to období, po které budeme některé rekonstrukce opravy udělat na určitý časový horizont. A je důležité si říci, jestli potřebujeme všechno okamžitě opravit, nebo jestli nám opravdu bude stačit 8 let, případně 10 let. Podle těch informací, které zazněly během jednání bytové komise, je to v podstatě opravdu nejméně tak akutního, jak to vyjádřili duše, nehrozí nám vyhavený stav a pokud ano, tak jsou to víceméně drobné ve srovnání s těmi částkami, o kterých se tady bavíme, čili to jsme schopni pokrýt bez potíží ze současného zisku nebo ze současných peněz, které v tom útelném hospodářství jsou. Děkuji. Já bych jednou teda podala vás, pane místo starosto, protože podle mě informací ten impuls přišel z vaší strany, jestli byste mohl paní něco k tomu, proč si myslíte, že je potřeba to nájemné zvyšovat? No, já tady nemohla vystupovat věcí v pozici toho, kdo chce to nájemné zvýšit, protože když se podívám na vás, tak asi na to nejste zrovna nalitý. Takže bylo to, tady bylo trošku jedna strana, jak si podává některé informace, zmíněny tady byly hlavně
městské části, kde je teda nižší nájmy, ale já vám řeknu, kde třeba je nižší nájmy. Já tady řeknu teda o severu, Žívenicích je 72 korun nájmy, občany Malaměřicích 68 korun, Řečkovicích 80 korun, v Jubrově 65 a 67 korun, v Králově Polí 79,30, v Medlanka 66 korun. To se změní. Dobře, ale já mám toko. Ostatní fakta, já se nic jiného nevím. Tak to je to. Já se požádám, určitě to ještě pustit na diskuzi, ale vás chci požádat o respektu, to by se to dostat jenom mohlo přednést své stanovisko, které to požádám. Tak jde o to, že se můžeme samozřejmě dostat do situace, kdy ty finanční zdroje, které máme k dispozici, které jste tady měli možnost, nebo máte možnost si prohlédnout v nějakých tabulkách na webových stránkách, že se můžou objevit nějaké problémy, s kterými momentálně všechny to chvíli nepočítáme, a pak zjistíme teda, že na řešení těchto problémů nemáme dostatečný prostor. Tady byla teda dostatečné finance. Tady byla řeč o tom, že jsme rozjeli projekt vlastně těch rekonstrukcí bytových jader. My máme rozpočtu 5 milionů na bytová jádra a za to uděláme 50 jader. No, když to budeme dělat tímto tempem, tak to je, na kolik let si to spočítejte, když máme 2200 takže, já se možná, počkejte, prosím, klid, který s váma, určitě vyskutujete mikrofon, vyskutujete možná otázky, ale... Já ještě řeknu několik dalších případů. Máme zateplené bytově domy a určitě jste si všimli, že někde se za těch 10 let už začíná tvořit plíseň. Asi budou potřeba proti plísňové nátěry udělat někde. Ta omítka samozřejmě bude také vyžadovat nějakou obnovu po určitých letech. Máte byty, já vidím taky byty, je sice obecním, ale družstevním. A znám ty problémy, jaké jsou. A víte asi, v jakém stavu jsou rozvody třeba elektřiny, že 30 let staré a tak dále. Že, takže těch problémů může se vyskytnout v průběhu nejbližších let celá řada. A my, já bych nerad, abychom o to se dá zjistili, že nemáme finance na jejich řešení. Nic víc, nic mým. Děkuji vám za vaše vyjádření. Slyšeli jsme teda, že to plánované zvýšení nájemného by bylo určené na to, aby se tvořily rezervy a fondy na případné opravy i mimo ty, které jsou plánované. Mně tedy z toho tak nějak vyplývá, že tohle je docela rozumí. Jako metoda zároveň jsem viděl na straně vás, když jste přišli tuhletu debatu nejen výsledkou, ale se i zúčastnit nějaké připomínky. Takže možná bych vás poslal k tomu, jestli máte dotazy na někoho z přítomných, abyste určitě se osměnili a řekli svůj názor, případně dotaz. Prosím vás, já třeba mám jeden zděný návrh na vlastní náklad. Takže to znamená, že já budu tam také a nic jiného nedostanu. Ale o tom nejde, já to řeším. Momentální existenci, protože jsou důchodně invalidní, mám ZDP jméno P a nejsem schopna ten čtyřpokojový vyměnit, protože nikdo nechce ulic Fajmak. Mám to v pěti realitách. Můžete mi s tím nějak pomoct, protože mi už na to být nebude. Jestli se to zvíte, já mám důchod 8500 a manžel 6400. Opravdu, u nás už je to momentálně teď existenční a půjdeme někdy do menšího, pomůžeme nám. Vzala jsem si na to teďka formulář, protože nikdo to nechce. Každý se bojí o toho většího. To znamená, že skončíme, kde z toho vůbec nebude. A je to jiný, kterým nám, jenom kdybyste z toho vydali,
to na té ulici utručí nebo zapálí, zažívá. Protože ty, ta doba je fakt hrozná, víš, že se to ale my taky nechápete. Já... Dobře, já bych chtěl reagovat na paní předsedkyni bytové komise, paní Horákovou, která se zase vyzvedne mikrofon. Myslím si, že z té skladby skutečně vyplývá, že těch větších bytů máme v podstatě 70%, zatímco těch malých nedostatek. Myslím si, že řešení může být několik, řešení může být samozřejmě, pokud je to možné, a stavební technicky to jistě možné je, tyto byty rozdělit na dva, což je možné skutečně, pokud to samozřejmě umožňuje ten technický stav budovy, to je jedna cesta. Další cestou je právě možnost výstavby, ať už domů s pečovatelskou službou, či malometrážních bytů, které by byly nabídky právě seniorů, kteří třeba zůstali sami, nebo po odstěhování dětí, aby skutečně nemuseli bydlet tak velké nájemní domě. Vím, že to je všechno běh na dlouhou trať, to je jenom kapitál pomoc. V tuto chvíli aktuálně myslím si, že snad poradí víc a víc paní Horákové, prosím. Bohužel si nejsem jistá, krom politování určitě to mohu také, ale to vám asi nepomůže. V každém případě bytová komise o tomto problému ví, dokonce už ten problém začíná být takový, že co se týká velkých bytů, tak už začíná být problém, jak je přidělit. To znamená, existují určitě všichni, víte, že tady existují pořadníky, ve kterých lidé několik let čekali na obecní byt. A zrovna naposledy se nám stalo, že jsme chtěli přidělit obecní byt, to bylo 4 plus 1 a 3 oslovení, pokud se nemýlím, byly a odmítli tento byt, že je pro ně příliš velký, že je tam příliš vysoké nájemné. Takže o tomto problému víme, v podstatě to, co se teď snažíme, pochopitelně tady problematiku řešit, tak jediné, co nás v současné chvíli napadlo, pokud vás napadne něco jiného, něco lepšího, budeme velmi rádi, pokud přispějete také s nějakým nápadem. Minimálně pomoci lidem, kteří chtějí nějakou výměnu realizovat, tím, že v podstatě úřad, který byl ten, který nejenom, že si najmete nějakou prostředku, nějakou velkou kancelář, které musíte nám za tu výměnu zaplatit, protože zadarmo samozřejmě dnes nikdo nedělá, tak úřad se rozhodl ke vstřícnému kroku, že v podstatě jistou část tady té práce s tou výměnou vezme na sebe. To znamená, bude zhromažďovat veškeré žádosti o směnu a třeba už se párkrát podařilo, třeba najde ten protikus. To znamená, najde někoho, kdo naopak chce založit rodinu nebo se chce sestěhovat více lidí dohromady za jakýkoliv důvodu a je potom možné tento věc změnit. Pracujeme na tom, aby v podstatě tyto informace byly veřejně přístupné i na internetu, takže v momentě, kdy se objeví nějaký člověk, který má zájem výměnu obecního bytu, může se podívat na stránky radnice, to zatím budu do budoucnosti, to samozřejmě nějakou podobu ještě potrvá, musíme si vyladit, co přesně a jak by to mělo vypadat, a bude možné si najít případnou nemovitost do směny. Děkuji, pane předsedající. No, já tady na paní, já tady pan náměstek primátora, kterého tady samozřejmě za nás zavedení taky vítám, kdo přivítal tím, že to vítám teď. Já jsem, ještě když jsem byl jako pozici starosty, tak se mě s městem Brnem, pan náměstek mi to určitě potvrdí, rozjednám výstavbu domu pečovatelské služby, kde by bylo k dispozici zhruba 100 jednopokojových bytů a právě tady by byla možnost řešit takové problémy, jako jste říkala vy, kdy opravdu sociální postavení, když jste třeba dva, nebo může být jenom jeden, že, který je odkázán jenom na starobní důchod, kde by měl možnost teda nejen levnějšího bydlení, ale mohl by tam být zajištěn i nějakou péči, že jo. Takže to jsme takto zamýšleli a už jsme na tom nějakou studii, bohužel teda nakonec toho záměru nějak sešlo. No ještě je tady pan inženýr, který předtím, když jsme sem přišli, sdělil, že už dva roky se zabývá tímto problémem nějak odborně, takže já myslím, že jeho názor by asi byl zajímavý. Prosím,
možná to, co bych řekl, z hlediska odborného, k tomu řekl, že vám budete přijímat dobře, ale opravdu já jsem se na tu věc díval z hlediska matematiky, z hlediska výpočtu ceny a podobně. Jsem také soudní znalec a zpracovávám proto i znalecké posudky. Možná ještě jenom, abych připomínal, někteří si mě můžete pamatovat jako místostarostu, takže prosím nespojovat odbornou věc a místostarosti. Nemáte s tím žádnou souvislost, dívám se na to jenom hlediska odborného. Nejsem zaměstnancem Ministerstva pro místní rozvoj, ale jsem odborníkem, který se spolu s Institutem regionálních informací podílel na zpracování mapy nájemného pro Českou republiku. Pro mapa nájemného obsahuje údaje pro asi 650 obcí z České republiky a nejsou tam ty města a ty obce Středočeského kraje, pro které toto bude platit až od začátku příštího roku, tedy roku 2013. Ještě abych měl tu odbornost nějakým způsobem, a také pro vás, kteří máte zájem si to nějak studovat, tak existují k tomu skripta místně obvykle nájemné, napsalo to několik autorů, já jsem jediný z těch spoluautorů těchto skript, co se týká místně obvyklého tržního nájemného. To, co tady bylo řečeno, těch 42 korun, tak je zajímavá částka, ale pan profesor Bradáš, ředitel Ústavu soudního inženýrství z Vysokého učení technického v Brně, se zabývá takzvaným ekonomickým nájemným, což je jiné nájemné než tržní obvyklé nájemné. A on spočítá, že ta nákladová složka obvyklá, spočítá to už před několika lety, není to údaj, z poslední doby dělá 60 korun. Čili jestliže 60 korun jako za metr čtvereční za nájem, takže jestliže my uvažujeme o nájemném menší jak 60 korun, jdeme pod tu částku, která jenom slouží těm všem nákladům pro správu bytu, to znamená pojištění, všechny ty náležitosti, které s tím souvisí, nevytváří to žádné další zdroje na možné potom výnosové částky, které potom lze uvažovat do nějaké další výstavby bytů. Já samozřejmě bych o tom mohl mít přednášku strašně dlouhou a nechci vás tak tímto unavovat, ale řeknu jednu takovou základní premisi. Na tom vlastně je to nájemné postavené. Mám nějaký balík peněz, teoreticky, a já chci, abych tyto peníze nějakým způsobem zhmotnil, aby mě přinesli výnos. Tak vezmu ty peníze a dám je do banky, za nějaký úrok z nich dostávám ten výnos a za určitou dobu mám ten balík peněz o něco větší. Totéž tato úvaha je i co se týká nemovitostí nebo majetku. Ten majetek má nějakou cenu, já do toho vložím třeba do koupy toho majetku peníze a chci, aby se mě ten majetek nějakým způsobem zhodnocoval. A já, protože je to majetek, tak ten musím spravovat. A já jsem před toho říkal, že tady korona, je ta správa toho majetku. A pak je tam ta částka navíc, ta kapitalizace, ten výnos, který mě přináší ten užitek, který k něčemu použijí. A protože v zákoně obcí, jak tady pan starosta na začátku řekl, je dané, že obec se musí chovat s péčí řádného hospodáře a musí ten majetek nějakým způsobem zušlechtovat. Nesmí ho jenom udržet nějakým stavu nějaké liberty. Musí jako prostě s ním hospodařit a aby přinášel nějakou další užitnou hodnotu. A na tom je postaveno to nájemné. Takže to je ta základní premise, na které je potřeba vzít ty všechny úvahy o nájemné. Tak, a teďkom řeknu, protože já bych mohl opravdu o tom mluvit hodně, já to nechci, teďkom řeknu něco, co možná neradě uslyšíte, ale je to tak. Ta zkušenost, ty data vstupní, které beru do výpočtu, které dostávám, jsou vzaty z toho, když máte byt, kterou pronajímáte. A v Brně se ten pronájem bytů, dejme tomu 2+1, 3+1, pohybuje od 6 do 9 tisíc. A na této částce je potom stanovováno, říkám to obecně, velmi obecně, stanovováno to nájemné za metr čtvereční. To jsou, ale nejsou obecní byty, to jsou soukromé. To nejsou obecní byty, jsou to byty nejenom soukromé, ale i může se stát, také to třeba nemáme úplně pod kontrolou, že někdo může pronajmout i třeba za zahrady
obce ten svůj byt někomu za větší částku, než vyplatíte obci. Ale takto... Já se poprosím o klid v sále, prosím o klid, já si myslím, že... Takže já vám jenom řeknu ten údaj, o kterém, když se uvažuje pro město Brno, jaká je stanovená vypočtená hodnota, na které se pohybuje to obvykle každý nájemné, je od 115 do 130 korun za metr čtvereční. Jenom abyste věděli tento údaj, který je, a teď samozřejmě radnice musí s tímto údajem pracovat a musí si říct, na jakou úroveň, na jakou nivelu musí jít dolů, aby to bylo únosné, jak pro radnici, tak aby to bylo únosné i pro ty nájemníky. Já se jenom zeptám, podle vás se na těch 60 korun, o kterých jste mluvil, je podle vás minimální částka, za kterou se dá rozumně a v nějaké dlouhodobé perspektivě spravovat bytový fond? Ano, jak jsem to řekl, spočítal to pan profesor Bradáš z Ústavu soudního inženýrství a je to uveřejněno v časopise soudního inženýrství, které se zabývá i otázkou nájemného nejenom v privátních bytech, ale i v obecních bytech. Tak já se budu teďka vzít svou moderátorově, vidím, že chci zareagovat, co je pan náměstek Bodevek spíšil. Náměstek primátor, tak můžu předávám slovo. Děkuji za slovo, dámy a pánové, krásný podvečer. Já jsem byl pozván na tuto debatu spíše proto, abych měl představu, jakým způsobem česká část Brno Výše řeší tu živou problematiku. Nechtěl bych do toho nějak dramaticky za město vstupovat, ale přesto si myslím, že se sluší a patří, abych řekl pár slov a možná trošku zareagoval na to, co tu bylo řečeno za město. Předně tedy situace na rozložení bytového fondu v rámci statutárního města Brna je takové, že naprostá většina bytového fondu je směřena městským částem. Městské části mají, co se týče nakládání s bytovým movitým majetkem, poměrně velké pravomoci a na město samo o sobě hospodaří s bytovým fondem nesvěřeným cca kolem 850 bytů, takže co se týče nepravomoci nad byty a pravomocí pana starosty, tak jsme tady trošku takové opačné pozici, že 2250 bytů, jestli se to skupuje, to je to číslo o porovnání s těmi našimi je vlastní rozdíl. Ale ty problémy jsou samozřejmě stejné. Chtěl bych říct, že nevím o žádné městské části, o žádné městské části, která by šla do problematiky zvyšování nájemného tím způsobem, že předtím, než rozhodne, tak zvolá nájemník, který je lidí, kterých se to bezprostředně dotýká a informuje je o svých záměrech a dá jim prostor k tomu, aby se vyjádřil. Samozřejmě na vy, protože nemáte možnost toho srovnání, tak si to musíte vyjednit, ale toto je tedy opravdu pro mě velmi na pozoruhodné a je to jeden z důvodů, proč jsem se přišel, abych si to poslechl. Myslím si, že o to těžší na pozici má třeba na pan město starosta Janíštěl, který tu zdá se reprezentuje ten myšlenkový proud toho, že by se mělo nájemné zvyšovat. Myslím si, že pozice kohokoliv, kdo by se pokusil dostávat tento názor vůči nájemníkům, který vlastně půjdou tuto peníze, tyto rozhodnutí z peněženek, tak je vždycky daleko těžší a vzhledem k tomu, že tu diskuzi máme ještě před sebou, tak si to možná zkuste zapamatovat, že nikdo z těch pánů, co tu sedí, jsou tady v podstatě nemusel být a že je to
jejich rozhodnutí, rozhodnutí, které si váží a že roli, který z nich je tady složitější. To, co tu doposud zaznělo, je třeba problematika na velkých bytů a na seniorů, případně na penzistů, kteří... Ano, ale vy jste se vyjádřila tedy na situaci, kdy máte invalidní důchod, ta věc se dá do určité míry řešit z úrovně městské části. Byl tady na stíně návrh na možnost řešení, co se týče nějakých koordinací výměr. Městská část na to může mít z tohoto hlediska na vliv. Je taky na možnost ta, že cestou přidělení jiného vhodného bytu a odezdání pro velkého bytu se pomůže člověku v takové situaci. To je ale ošemetné, protože na městskou část se samozřejmě obrací celá řada lidí, kteří by chtěli přidělit bydlení, nemají vůbec žádné. Zmíněná vrtářská je taktéž řešení. Dovedu si představit jen v pravomocí městské části, aby svoje nájemné nebo rozhodnutí nájemné nastavovaly i s ohledem na to, že se jim obtížně přidělují velké byty a že je ekonomicky obtížné řešit ty velké byty, protože tam může být jiná než přímá úměra výpočtu, to všechno je možné. Abych nemluvil příliš dlouho, chci říct to, že rozhodnutí o nájemném je věc srovnatelná s akcemi, do značné míry je to rozhodnutí politické a bude se tak odehrávat i do budoucna. Střety mohou být, co se týče zastánců zvaného obvyklého nájemného, tedy toho nájemného, který opisuje chování trhu. Tak, jak se zabýváme na magistrátě budoucností nájemného a metodické pokyny, které budeme dávat na to období po roce 2012, tedy po období, které už nebude upravovat zákon jednostranné zvyšování nájemného, tak se bude otvírat tzv. Ekonomické nájemné, to je trošku jiná teorie, než o které hovořil pan inženýr Vích a je tedy popsán například v těch pracích Ústavu soudní věřství, zmiňovaný profesor Pradáč, město má zpracován podklad na poměrně solidní úrovni, který analyzuje jak tu nákladovou stránku, tak pracuje i s ekonomickým nájmem, to znamená náklad, to nejnovější, které se zásadně liší třeba od toho, co musí družstevníci nebo vlastníci jednotek dávat společně na to, aby ten dům se udržel. To se pak pracuje tedy s částkou, která je potřebná na rozvoj reprodukci. Je to výrazně nižší úroveň, než když mluvíme o nájemném tržní nebo na vyšší místě a čase obvykle. Děkuji. Děkuji moc panu primátorovi a panu Spíšilovi. A já teď, když než dáme slovo dalšího dotazu, nebo kterého třeba takhle zhodí, protože z toho, co jsme teď vyslechli, tak jakoby to byl takový dva základní procesy, které byly proti sobě. A jeden z nich je, jak obec jako řádný hospodář má přistupovat ke svému bytovému fondu. A zároveň jakoby tenhle ten proces šel proti tomu, že v těch nájemních bytech byli nájemníci, kteří leckdy nemají možnost těch táhnout velké byty, které není možné vyměnit. A my jsme tady slyšeli něco o nějaké dlouhodobé dobrovém plánu zprostředkovat výměnu. Je nějaký způsob, jak v tuto situaci řešit ne výhledu jednoho a dvou let, ale nějaké vyšší budoucnosti?
To je otázka možná pro přístup čtvrné zastupitele vůbec reprezentativ. Prosím vás, necháte rád přístat naše názory? Ano, takže já nebudu odpovídat na toto otázku. Ještě rodin a furt tady jenom prdá. Děkuji. Děkuji. Takže jste tady byla diskuze, kde se hlásíte a předávám slovo pánovi Jirmanu. Dobře, já jsem jeden z nájemníků, který bydlí tady na Jirové a chtěl bych říct, že já když to takto poslouchám, tak vidím, že se řeší problém izolovaně. Že se neřeší ten problém, řekl bych celé šíří. Že se v těch bytech bydlíme, ale nežijeme tam jenom, že bydlíme, ale my tam taky musíme žít za něco. Musíme tam vykonávat naše děti a my, kteří jsme starší, tak si myslíme, že bychom tam mohli tak nějakým způsobem dožít, rozumí. A proto si myslím, že by stálo za to zvážit, jo? Jaké jsou tady, jaké lidé tady vlastně žijí. Žijí tady takový lidé, které popsal pan Inženýrník, takový lidé tady žijí samozřejmě, jenom, ale jenom občas, jo? Aby si mohli dovolit třeba z důchodu zaplatit 7 000 za bydlení, za volné bydlení. Dneska já taky vykazuje se za 5 000, jo? Když si vezmu svůj důchod, mám 13,5, kdyby žena nevydělává jako pan ředitel, jo? Tak jak když žijí, že jo? Rozumíte? Čili jedná se o to, aby se zvažovalo také prostředí, ve kterém se ty hospodaření s těmi bytmi jako realizují. Já nemám nic proti tomu, aby se udržoval bytový fond na patřičné úrovni, protože když tam bydlí, tak tam chci bydlet v slušném prostředí. A je jasné, že to bude stát nějaké peníze. Ale musím zvažovat tu rovnováhu. A teď jde o to. Ještě druhá myšlenka, která mě napadla, když se tady předkládali ty kanoměrky. Co pak teď je rok 0? Jak dlouho já v tom bytě žijím? Já v tom bytě žiju od roku 1982. Do roku 90 byly byty zaplacené. A od té doby ty byty, vlastně ten nájemné, se investuje jenom do poprav a do nějakých investic, které ta obec teda nějakým způsobem potřebuje. Čili to není jenom to, co zbude tam těch 30 milionů za ten rok. Já bych jenom odpověď pár slov, protože tady říká, že to odpověď. Právě podle této hlavě jsme zjistili rozsah vašich požadavků, to, co chcete, to, co by mělo být a to, co je reálné. V tuto chvíli já se bojím, že se hlásil pan Košulič, pak malý pán Zadu a pak mikrofon pro pána třetí řadě. Pane starostu, nechci tomu pánu víc, co musíte o to žádat, jo? Prosím vás, tady se teda mluví hodně o tým nájem. A já mám takový dojem, že obec by se měla především starat o věci veřejné. Čili o to, co v té obci tady funguje nebo nefunguje. Proč neudělá obec taky průzkum toho, kdo z těch nájemníků, co těch 2300 bytek žije, to taky nemá zájem o odkoupení těch bytů. To tady nikdy nezabíl za celou dobu. Je to případný omyl. Bavíme se o stanovení výše nájemného dne. Prosím vás, to jsem to myslí. Na co drží městská část ročně 2300 bytů? Jo? Ta se má stát o sociální byty, o veřejný plochy, nebo veřejný zabezpečení tady toho provozu toho skvěště, protože to tady daleko podstatnější věci, co tady chybí. Víte? Souhlasí. Občanská vybavenost tady chybí nějaký velký sál, dejme tomu více účelové sportovní štětní a nevím, plaveckého bazénu a nějakého využití, kteří tady za těch 30 roku není. A je stará pravda říká, že nejlepší z paráce svého majetu je ten, kdo v něm žije. Víte? A já jsem to za
zažili tady ty nepříjemnosti, když se chce chodit, když tady ještě figuroval na, na správě majetku, pan Kříž ho měl velice slušné vychování, velice dobře mě vždycky odkomunikoval, že nejsou peníze nebo něco, a já za ty 31 let to tady vidím. Tak jsem dostal vyměněno akorát zákonovou místu a pracovní plochu na, na Lince, protože tu jsem reklamoval, když jsem se teda nastěhoval. Tak to byl celý ten případ, co tady ta městská část pro mě udělala. Prosím vás, udělejte průzkum mezi nájemníky a co drží ty, kdo chce ty byty koupit na rozumnou cenu, protože tady je 30 let i více. Hromadu peněz musíme do těch bytů vrátili, protože víte, jak se ty byty předávaly, jak to bylo stavu, že jsem měl proto skutit dveře a nebyl jsem se do těch dní a různý jiný věcí, že jsme za 10 tisíc těch bytek investovali, včetně podláhání čeho, a vy se tady bavíte o nájmu. Prosím, starejte se na noty, lidi opravdu, co jsou sociální potřební, za ty peníze, co byste dostali, za ty privatizace byste mohli postavit ten 100 bytovej dům pro ty potřební a pro ty seniory a pro ty, ale nemusíte byste tady vymýšlet, kde ty peníze zejena. Děkuji. Já se budu zareagovat velice krátce. Od roku 1994 v České republice bylo prodáno 80% obecních bytů. Pokud budeme v tomto tempu pokračovat, za chvíli už nebude co prodávat. První věc. Druhá. Souhlasím s privatizací nájemních bytů, ale nerozumím jedné věci. Proč bych vám měl prodávat a proč obec jako správný hospodář? Když já povedu majetek a u toho do 100 tisíc, tak přece vám to nemůžu prodat ještě více, když sám si to neudělal. Takže privatizace ano, všechny nápady, které doložíte, co jste tam udělali navíc, souhlasím s tím, aby byly odečtěny. Tak si myslím, že by to bylo naprosto fér. Hlásil jsem se pan Jeníš, já bych prosil toho malého pána, pane, vy jste tam bych jenom reagoval. Počkejte, budu to budeme zjistit. Mám praktický případ z Moravských Budějovic. Tam se privatizovalo v roce 1997 za starosti inženýra Nikuly. Moravský Budějovic se privatizoval v roce 1997. Moje maminka tam vydělala, se zemřela, že tam problémy. Zvládli jsme to, prostě se privatizovali, ale je pokrytý případ. 4 bytový dům postavili v roce 1947. U toho zahrádky a tak dále, musím ten učin dům. Udělalo se to tak, že se to koupilo za slušnou cenu, do mě hodnosti, samozřejmě od 100% a tak dále. Dneska se tam přijde na ten bytový, na ten důchodní mat. Jsou tam hospodáři s velkým H a všechno velký písná. Jsou tam kvalitní lidi, kteří se naučili hospodaři, ne, že by to toho byli blbí, nebo že neuměli. Ne, pan Janíš. Máme tady hospodu na každý rok. Pane Janíš, herny na každý rok, to bylo ještě za vás. Podívejte se dneska o 20. hodin. Promiňte, že zvyšu vás. Bo někdy se tady to nevím, slyšíte. A hlavně pan náměstek, prosím vás, kdy má to rád. Ještě dneska po 20. hodin. Já mám dobrý vztah prostě k mládeži. Dělám s nima celý život. Vychoval jsem 3 syny. Mám je vnučky. Já bych si nepřál, aby moje vnučky a vnuci se museli potácet tady v tom bordelu, který já tady chodím, když jdu, promiňte mi nevýraz. Když jdu na tramvaj, kdo si to nazval, pan Janíš, kde si to navazoval? Kulturní obchodní centrum. Kulturní obchodní centrum. Už to někde jinde. Víte, já jsem kulturní, věcí chápal trošku jinak. To není kulturní obchodní centrum. To je hospodské a herní centrum. A ty děti, které se tam podmůjí, a rodiče, které nemají vůbec vztah k tomu, aby je tam nedrželi, mezi těma cigaretama a tím bordelem, tak prosím pěkně, měli jsme vstoupit do jednání s nějakou hygienickou prostě kontrolou, aby to tady získali, v jakém stavu se to po té 20. hodině nachází bude. Tak si je možné, aby se tam pohybovali, ale s těma počátka. Promiňte, že se otočí. A to, co se vrátí těm hygienicím, tak to je to, že jsou tam dobrý hospodáři, ale zkazí to, je zprivatizovaný jeden nebo dva domy,
během roku, abych se nevím, o tom víc a první. Je to tam jak vystavený tůl prostě a zvládí to lidi, kteří restovali nějakým způsobem. To je jedno, tak si možná objevili ten návrh, ale pojďte se to tam dokázali. A třetí věc, pan Jeličký, byste to mohl docela rozkryt, když má růst, to je vlastně růstený být, tak tam dáváte fotograf. Můžete nám to říct, kolik dáváte měsíčně fotograf? Ale to jsou. Já prosím, já se to dovolám, počkejte prosím o pozornost. Takže 2000 fotografů do výkladního fondu a když za to opravíte, že můžu tam se všechno. Ano, vezměte si to tam udělat. Ale všechno to zvládnete. Mějí tady vysvětě za tím, že z 5000, které jsou v pítu přípokojového, čistého nájemného, nejsme schopni, pane starosto, nejsme schopni to ufinancovat, kde se pohybujeme jako, já to nechápu, ale aby tím tady jedna 30 let a nemá vyvíjenou ani tu vanu. A to, co se mi investovalo, já v úměru do toho bytu tak investoval, tak je znám se terasy. Promiňte, že jsem si dobrý, budu tak dlouho. Jedna věc, absolutně nevím. Podloženo tím rekonstrukcím bytových her, ale
stalo mi za to zaujímavé, že vlastně ty potřeby lidí. Jenom jak souhlasíme, já si to nemyslím, že musí být do toho nájemné, bylo to chvíli. Tak ale zaznělo to tady tím z... No tak jsou ještě další tabulky a musíme rozpočítat právě celkovou výši investic na tu výši těch konkrétních na jednotlivé roky. A pokud mám jenom ten roce volný prostředku, co to je 30 milionů, a potřebuji 300, tak když se řekne, že to bude za 10 let, tak nemusím vůbec zvedat. Když se řekne, že to bude za 5 let, tak musíme ještě vybrat 30 milionů víc. A to je také to, na co se musíme mít dohodnout. A říct si, že ano, můžeme zvýšit to prostou inflaci, nemusíme zvýšit to prostou inflaci, ale co za to budeme mít? A nebo v jakém horizontu budeme mít vyměněné a opravené všechny ty jádra? Takhle jsem říct. Jasně, já vám musím a chtěl bych tam k tomu, že vlastně každý ten člověk sám si cítí, jakým se to jádro má, jestli ho chce opravit, jestli na něj potřeba vůbec nezvýšit, to jsou jí hodně. Když se bavíme o tedy výši nájemného, tak když to jsou cestou, aby se to nájemné dalo na nejnižší úroveň, tak aby se mohli zajišťovat ty základní úpravy správných objektů. A tím pádem, když by se ulevili lidem z toho nájemného, by se byly volné finanční prostředky. A potom, kdo by chtěl, tak by si z těch volných finanční prostředků sám zrekonstruoval to jádro. Kdo by nechtěl, to je jedna část méně řeči. A druhá věc, která tam... Prosím. A samozřejmě ta druhá část citátě, když zde zaznělo, tak jsem můžu si jsem šel, že se by nestalo za obojování nechat odkoupit ty a tím pádem, jak se tady mnohokrát zaznělo, ty staré byste volné finanční prostředky, za to by si mohli postavit ty místo na chladové byty 1+1, 2+1, které právě mohly působit jako startovací pro lidi s individualizací, pro starší důchodce, kteří mají ten první spolu. Já si velice krátce se to zareagovat. Městská část neprodává, to prodává město Brno. Když prodává nezbytý dům, teďka řeknu fiktivní cíl, za 10 milionů, městská část dostane zpět 1 milion korun. Takže vlastně, v podstatě to jsou pravidla, které jsou nastavené v tuto chvíli. Takže v tuto chvíli za milion korun nechce se postavit, za 10%. To je první jakoby handicap tady této věci. Druhá věc, teď se omlouvám, co jsem udělal významku, druhá věc dělá, tak, rekonstrukce na vlastní náklady. Já říkám, proč ne? Proč pokud máme tu potřebu a jste měli tuto chvíli jediný schopnost, tak je vypracován projekt, ten projekt je standardizován. A pokud použijete, řekněme, obdobný materiál nebo stejný, tak nevidím problém, když to se mnou převezme do správy, aby tento náklad byl umořován nákladem. Tak tomu jakoby nevidím z toho důvodu problém. A já jsem mluvám postupně, když to prosím pán, dobrý den, jméno je Petr. A chci vás upozornit na to, domnívám se, že jsme se tady přečtu kvůli nájemné. Domnívám se zároveň, že na hromadu otázek, které tu zazněly, odpověď už byla, měli jsme ji na tabuli před náma. Byla to ta tabulka, kde jste viděli všechno to, co se plánuje. Popravní střech, bytová jádra, a já nevím, co tam všechno bylo. Na vrchu nad tím, bylo uvedeno zdroje v závodce příjmy. Domluvíte se v radnici, co všechno chcete, kolik nových zatepených střech, z toho výjdou předpokládané náklady a navrhu ta kolonka příjmy v závodce, která byla zdroje v závodce příjmy, by měla být naplněna nájmy. Čili jestli máte velké požadavky na opravy bytů, potom samozřejmě nájemný porost. Je otázkou, tak jak říkal paní, že ekonomické nájem je 60 korun, a tak přibližně a nájemná je přibližně 50. Tam se potom hospodaří Vyšenská radnice dobře s bytovým fondem, pokud to nájemné není ekonomické. A moje otázka. Jak je naplňována kolonka zdroje v závodce příjmy. Co to opravňuje nájmy, nebo jsou tam nějaké dotace.
Pokud jsou tam dotace, potom se ptám, já ten nevidím na jiných místě, proč dotace jdou do nájemných bytů. Děkuji, zkrátce, ano, byly tam dotace, a to především na právě zateplení. Takže byly tam dotace právě vyšší 160 milionů při celkové regenerace sídliště, takže to jsou spojené finanční zdroje. Na druhou stranu, pokud v tuto chvíli používáme 10% z volných prostředků VHČ, tak myslím, že ty nájemníci by tuto dotaci de facto i tuto dotaci vrací. Protože poliklinika slouží na vše. Tak, poprosím pana... Řekl, že příští rok vlastně se bude řešit ekonomické nájemné. To znamená, já bych strašně ráda věděla, protože pokud se jedná jenom o letošní rok, tak to je dost směšné. Protože jestli do konce roku budu platit 58 korun a příští rok 1. ledna mě napárkujete ekonomické nájemné, tak co potom budeme dělat, protože toto, jako co se tady bavíme o tom zvyšování nebo nezvyšování, to přece nemá vůbec žádný smysl, protože mluvíme pořád jenom o tomto roku a co příští roky a dál. Přesně, tak je o to, že časným argumentem je právě ta jednostranná možnost těžší nájemné, která se jakýmsi způsobem o sobě osahuje fatalismus nebo osudovost, že potom už to nebude dál. Já se nedomnívám. Já si myslím, že nájem v budoucnu je možné zadat průběžně. Proto není potřeba dělat obrovské, jednorázové, ukvapené kroky a říkat, že ještě to nezvýšíme, už to nikdy nebude možné. A myslím si, že taková situace nenastane. Přesně takhle jsem si to myslela, že tedy vlastně třeba dejme tomu 5 korun by nebyla žádná velká suma, kdyby se třeba teď nájemné zvedlo do konce roku. Já se dovolím, já mám trošku problém. A proč ne 2 korun? Nebo 7? Buď to nám to z těch čísla vypadne, nebo nevypadne. Jo, ale tak si myslím. Tak nebudeme tedy zvyšovat nájemy a od 1. ledna nám to napalkujete o 20 korun navíc. Nebo kdo nám zaručí, že tedy od toho 1. ledna nebudeme platit ekonomické nájemy? Proč vám dneska odsouhlasíme 10 korun? Já nechci, počkejte. Já nechci, jako vám zrovna třeba celkově. A od ledna, protože pán omluvil, že letos je poslední rok regulovaného nájemného. A od prvního, vy za to třeba nebo radnice tady nebudete moc, protože neregulované nájemné, podle řeči tamhle pána, jsem naznala, že vlastně budou rozhodovat vlastně obec jako Brno, že budou dávat vlastně zase ty mapy úplně třeba jinak. Ne, já, pokud se tam objevím, píšu přebránit sám, nebo můžu bránit já. Myslím si, že ta myšlenka je taková, že skutečně město Brno chce zpracovat materiál, ve kterém jde vlastně ta nejnižší částka, kdy bytový fond se nerozvíjí, nicméně je soběstačný. A na druhou stranu stanoví to maximální částku. Tím vymezit mantinely pro městské části, kde se mají budovat. A pak samozřejmě bude záležet na vašich volených zástupcích, jak rozhodnu. Nicméně, teď opakuju, bude rozhodovat 9členná rada, výkladní věci zastupitelstva, takže jenom krátce, prosím ještě dál. No to je právě ono, to, co jsem si myslela, protože oni zpracují nejnižší a nejnižší nájemné. A Bůh ví, jestli nakonec nezjistíme, že jsme třeba někde uprostřed, a někdo z těch lidí, jak říkáte, že to bylo schvalovat, řeknou, tak víte, když už tady budeme dělat ekonomický nájem, no tak tam něco šopne. Já nikam nechci šoupat. No, vy třeba zrovna ne, ale nikdo není, nemáte zaručeno, že tady budete celou roku. Já tady všichni říkali, já tady byli 32 let, protože jsme tady jedni z prvních nájemníků, vůbec vidíme na Sinkové, což jsou první děti, a můžu vám říct, že pán tady co říkal,
Takže do toho bytu já jsem dostala za 32 roků jeden záchod a to už je tak 20 let, kde mi tedy ještě dokonce byl ten záchod praskl únavou, protože jako byla to padá materiál. A dokonce mě paní řekla, že tedy když praskl tak divně, takže teď bych si měl koupit svůj. A naše cesta nebude, zdá se, na metodě obvyklého nájemného, ale na něčem, co lze nazvat nájemním ekonomickým, což si myslím, že je dobrá zpráva, ale zase je to metodický základ pro rozhodování jednotlivých městských částí. Nebo si potom můžete vybrat to, že zřejmě Ministerstvo pro místní rozvoj, stejně jako v ostatních obcích, nechá zpracovat cenové mapy a tam to skutečně bude o tom, že se srovnají ty komerční nájmy, které jsou, ale to není pro potřeby nájemného v obecních bytech podle mého názoru použitelné. Toto pracuje tady na těchto podkladech, ale nebudou závazné, bude to metodický postup, který bude k dispozici lidem i městským částem. Já děkuji. Já ještě než dám slovo tomhle panovi, už půl hodiny se vytrvala hlásí, tak prosím ještě pana Košuliče, protože... Já bych rád zase přednal s pánem, protože já mám větší příspěvek, takže to je pan Stas. Ale pán Košuliče. Takže... A hlavně ty, co neplatili nájem a neplatilo stejný, takže stejně nemáte kam přestěhovat. Tak by se nastěhovali do 10 baráků a měli tu orientaci a mohli by se to odporně vybírat peníze. A ještě bych se chtěl vrátit třeba k těm bytovým nájmu. Prosím vás, to bytový nájem by se dalo platit 100 tisíc. Když se to dá domluvit všechno, dneska se dá domluvit se stavební firmou a dát to bytový nájem, pokud to stavíš tam, podle kterého se to má stavit, tak prostě s tou firmou nebo s těma bytma se domluví a
teda toto postavy lepíš, tak to takže já můžu všechno programovat opět 40 tisíc. Já to za 60 tisíc postavím. Jo. Já se fakt nebudu dovolovat, já mám výběrové řízení. Že se s nebudu dovolovat, děláme výběrové řízení, kde se může přihlásit. No ale já si to, jako bych třeba chtěl sám, a mohl se do toho vysvětlovat svou věcí. Tak si to výběrové řízení, a oni, že by to udělali za 60 tisíc, ne za 100. Tak to je taková retorika a připomínka. No, tak já si mluvím o to, když se krátce dajdu. Než aptečka, se budu chválit. My jsme vlastně nastavili do funkce, tak by tohle jádra se dělali za 120 tisíc. Plus DPH. Zápětí tento kvůli tlak a to soutěženo větší množství jader, konkrétně 200, a cena se bez DPH pohybuje v průměru kolem 83 tisíc. Takže tu úsporu 37 tisíc tam máte, nicméně plus DPH. Bohužel, to je prostě. Korun, jo, tak zase to mám psychologii upračit. Nebo tak, protože má to logiku. Když někdo vychází z někoho, kdo vlastní a pronajímá, opačili jeho. Je to můj majetek, tak já ho můžu pronajít. Tak přeci z toho nikdo nemůže vycházet. Vycházíme normálně z reálných věcí, které jsou a které za a budou. To je to všechno. Děkuji. Prosím vás, já mám jenom malinký dotaz na pana náměstka. Když jste hovořil o tom, že cenová mapa byla nějakým způsobem vypracována, tak aby v jednotlivých regionech, v jednotlivých obcích a tak dále, bylo možná je dosáhnout ekonomického nájemu. Mě zajímalo, jaké ekonomické nájemy, jaký je rozdíl mezi ekonomickými nájemy, třeba u nás, v Brně, anebo v Ostrovici. Co se do toho ekonomického nájemného počítá? Co to vlastně představuje to ekonomické nájemné? Tam ty práce jsou tak levné, že teda Brno se, nebo obráceně Brno je tak drahé, že ty Ostrovice se tomu nemohou jako přiblížit. Rozumíte, když tam někdo řekne, že cenová mapa říká, že tam je nájemné na metr čtvereční 40 korun a tady najednou 92 korun, když ta cenová mapa respektuje se stejné principy, které by bylo rozhodněno ekonomického nájemného, tak co to ekonomické nájemné je? To mě teda vysvětlí. Jestli teda můžete. No, a jaký je rozdíl mezi tím tom, ale ekonomické nájemné? Prosím. Děkuji. Celkem jednoduché. O cenových mapách a jejich pořízení v rámci obcí, kde připravovala v roce 2010 platí zákon na zvyšování jména, hovořil pan Ženevík, takže to může dále rozhovořit. Ty cenové mapy vycházejí tedy z analýzy cen obvyklých nebo i tržních hodnot nájemného. To, o čem jsem hovořil já, je ekonomické nájemné. Jest to Brno zajímá ekonomické nájemné na území města, nezajímá nabídka trhu. Pokud by byly na trh nebyl v takové situaci, že by to bylo pod ekonomickým nájemem, co to znamená určitě ne. Takže nespojujeme tyto dvě témata. Já jsem nehovořil o obvyklém nájemném v souvislosti celým pamět, to byl na pana Kolega. Co je obsahem toho ekonomického nájemné? Co představuje? Z čeho se skládá těch 60 Kč, nevím, jaká paní Žilí? No dobře, ale vy to musíte si pohánit jako z kategorii slovní, teda jako, která je obšeobecně známá, všeobecně platná, ale takovéto ekonomické nájemné, tady je 60 Kč a těch menších obcí zdaleka nedosahuje, tam nevidí 26 Kč, dokonce nevím, co to je, mám dojem. Jo? No tak co vy si díváte, je cílové podle zákona. No dobře, já to nejde na ale on v té části. To nejsou opěny, to jsou podle mě jako cílové nájemné. To vychází z toho, že Ministerstvo pro místní rozvoj si sedlo, řeklo si, spočítáme, jaké je komerční nájemné, oslovil realitky, vyloučili obecní byty a tohle je vyšlo. To znamená, že obci nebo tisíc určitě není zájem si pronajímat do soukromých byty. Zatímco v velkých obcích je tento zájem vysoký a proto trh tuto cenu posouvá hodně vysoko. Takže to vychází skutečně tady z trhu.
A to, co říká pan náměstek, je o to, že řekne, nebo říká, že v podstatě pro město Brno není zásadní trh, ale ekonomika. To znamená udržitelnost, dlouhodobá udržitelnost bytového fondu. Nechceme vydělávat, chceme udržet bytový fond v takovém stavu, v takové kondici, jak je. Já ale opět zůstalo bez odpovědi. Čísla, o kterých hovoří pan inženýr, v souvislosti s ekonomickým nájemným, jsou jiná a vyšší, než která se pořídilo ve své expertize město Brno. Takže my jsme na jiných číslech a ty čísla odpovídají do značné míry tomu, jak je rozloženo současné nájemné, které je v rámci těchto městní části. Kde nám ty studie výsledně řekl, že ekonomické nájemné se skládá z položky na opravy, z položky na investice a z nějakého zisku, který chce ta obec mít, nebo někdo, jo, který se bude někde dál investovat do nějakého do rozvoje bydlení nebo do jiné oblasti, postaví se třeba chodníky, kde se nevyšší například, jo, za to, tak mám složku, co to je ekonomické nájemné. Ale jestliže mi neřeknete tohleto, z čeho se to skládá, jo, z těchto položení, tak potom mě říkejte něco o ekonomickém nájemné, to je pojem prázdný. Jsem rád, že jste pojem naplnil, když pan náměstek říká, je to přesně z toho, co jste definoval. Poprosím pána a pak další to slovo pana Pišovičeho. Prosím. Já bych jenom pár slov vidím 17 let, ale se odmanová jedna, já se bude vidět trošku víc z toho domu. My jsme nechtěli nějak první čekat, co nám vůbec s plným zařídením v roce 2002. V 2002 jsme psali petici a chtěli jsme být privatizováni. Tehdy nás úřad městské části podporoval konkrétně. Pan inženýr Vy zde přítomný. Třeba se šli jsme do toho společně ještě s domem Mírova 13 tuším. Teď všechno narazili na lokaci právě z města, kde bylo usnesení rady města Brna o 100% zájmu. To potom bylo přehodnocováno, že se byla naslovaná ta obvykle prostě na tu revitalizaci. Kdyby se nám to tehdy podařilo, tak jsme určitě neproinvestovali prostředky do takové úpravy balkonu, jaký jsme prostě utrpěli, protože to je dost znehodnocený, zvýšení o 25% té plochy. Čili ta určitá hodnota se naprosto znehodnotila. Další negativizací v našem domě je, že my jsme byli jako jedni z prvních prostě obdařeni tím novým vitálním obrazem do Evropské unie. A stali jsme se opět takové experimentu, kdy se ten byt také zmenšil. A já si myslím, že do té takové, do té takového japonského terénu, my jsme se zpravili na výtahu, že stává bytový jade, protože tam se to je nějaký z menší VC. Jo, tak prosím, pane Míče, zmenší se VC, už představte. Ne. To by se měl takto přesvědčit. Tam se demontovala stěna, se bude to já, zaměný za pedagogické, tím pádem se tam musí vytvořit manipulační prostor na to potrubí a tím pádem se to VC zkráží. Rozumím, já si myslím, že ten projekt skutečně nezmenšuje to, ale ty, respektive jedna věc, dvě věci. Zvítanova to mě taky mrzí. Nicméně já jsem o nich nerozhodoval a myslím si, že nelze všechno svádět na Evropskou unii. Myslím si, že do těch výtahů by si taky ti, kteří je objednávali, měli někdy sedou. Nebo sedou, budu si postavit, protože na sedu tam není místo. Takže to si myslím, že je jedna věc. Myslím si, že jsou ty tady v pořádku, jsou skutečně malé. Je to pravda, ale dokonce ty první byly tak nedobře vnímány, že dokonce nesplňovaly normy ani provozovatele. To je první věc. Myslím si, že právě tyhle ty debaty a ta otevřenost politiky má vést k tomu, aby tady byla jasná kontrola. Předtím, než třeba se začne dělat jakákoliv rekonstrukce, tak my bychom se zasluhli na nějaký měli potkat. Protože pokud máme plnit povinnosti dobrého hospodáře, tak
se nedokážu představit, kdybych jako majitel vlastnobytový dům a nemluvil se svými nájemníky. To je první věc. Proto se potkávám. A je tady další věc. Já bych poprosil pana Míče, jestli si je to velmi důležité. Tady jsme se bavili o tom započítávání. Prosím. Započítávání čeho? Pokud si zrekonstruují na vlastní náklady kuchyňskou linku, nebo se rád usluhuje, SML má výhled třeba za 3 000, já to si příští týden. Jak to funguje? Pokud přijde nájemce, aby se domluvit, že to si sám koupí ze svýho, nebo naopak chce, aby my jsme mu vyměnili, tak se doví prostě tady podmínky, jestliže si koupí cokoliv sám svého, tak je to jeho, neplatí z toho nájem a samozřejmě se to může odmít, až z toho bytu vystěhuje. Nejsou to žádný takové jako podmínky, že bychom někomu něco diktovali. Pokud někdo chce investovat do bytu, já se tam domlouvám, ale já myslím, že je potřeba zkoušet myšlenku, protože se pane Míše. Takže je to o komunikaci, nemůžeme to tady nějak vyklíčit vůbec. Tak věřím, že ode dneška to bude fungovat jinak, a, nebo tak, jak bylo to psáno. Takže pokud máte zájem o výměnu, rekonstrukci, opravy, a máte pocit, že si to sami rekonstrukci uděláte dřív, jedním se dohodl slovo. Já jsem volal Karla, prosím. Pane, pane, zavávám ještě, zavávám. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat na jedno, jestli nám tady tak nějak chyběla od začátku, kam vůbec ty výše s tím bytovým fondem, který má k dispozici, směřuje. To znamená, je poslání toho bytového fondu naplňovat nějaký sociální bydlení, to znamená, Líšeň chce v zásadě vycházet vstříc těm, kteří nemají na pořízení vlastního bydlení, to bydlení dotovat nějakým způsobem a opravdu naplňovat poslání sociálního bydlení, nebo přejít až kdyby do toho druhého extrému, který zní, jsem komerční majitel, jsem majitel nemovitosti a na té nemovitosti chci vydělat. Jo? Protože pokud je to něco mezi, což asi očekáváme, že taková odpověď zazní, tak potom tady paní z bytové komise řekla, že jakýkoliv zvýšení nájemného znamená automaticky zvýšení neplatičů, tím pádem zadělávání se na další sociální problém v rámci zvýšení jako jo? Jinak, co se týče, pokud bychom se drželi opravdu nějakým tom středu, tak potom cesta k tomu, aby zbývalo víc peněz v rámci nějakého fondu, který se může přerozdělit, vede jediná, že jo, to nevede zvyšování nájemního, ale snižování nákladů. A já si myslím, že spousta nájemníků, kteří si tady provedli rekonstrukci bytových jader, protože já si osobně myslím, že těch 600 milionů, jestli jsem viděl správně za ty rekonstrukci bytových jader. 200, pardon, byl jsem hodně daleko, jo. Takže 200 milionů za rekonstrukce bytových jader je velmi nadsazený číslo, protože si trochu tvrdí, že 50% z nich už je dávno rekonstruovaný, akorát potom už je to všechno. A je to o tom, že nájemníci to v zásadě rekonstruovali za svoje vlastní peníze, investovali tam svoje vlastní peníze, protože stejně tak asi jako já přišli na úřad v Redku, zeptali se, mám vybydlený byt a dozvěděli se teda to, co jsme se dozvěděli i my, žádná investice nebude, pokud něco chcete, udělejte si to sami. Takže my jsme si komplet zrekonstruovali byt, podotýkám, i já mám schovaný sporák ve sklepě. A pokud mě někdo řekne, ano, vyměň se mnou bytový jádro, který mě standardně stojí 100 000 Kč, udělej si ho na svý náklady a já ti 50 000, to znamená 50% zaplatím. Ne, 50, stačí 50, jdu do toho a pak v zásadě souhlasím s tím, že ano, nájemní se nějakým způsobem zvýší. Ale je mi jasný, že ti, co na jedné straně zainvestovali do bydlení, tak neradi slyší to, že na straně druhé se má nájemné zvyšovat. Takže v podstatě říkáme se na tom, že bytový fond snižuje. Tohle je otázka, na kterou skutečně jsem se snažil, studoval jsem,
četl jsem diplomové práce, není jednoduchá odpověď. Je to skutečně, že v zemích, jako je Německo, Rakousko, Anglie, Francie, řešeno vždy na úrovni státu. U nás zřejmě stát funguje a proto kompetenci přenesl na úroveň městu, měst, obcí a v podstatě je to každá ves, jiná ves. Skutečně nedokážeme to standardně, třeba Vídeň si řekla, my podporujeme sociální bydlení, už 50 let podporuje, máme 970 tisíc bytů ve Vídni, z toho je 230 tisíc obecní. Zároveň průběžně privatizujeme a stavíme nový. To, co nám to přináší, je to, že ty, co mají zájem o privatizaci, si pořídí vlastní bydlení, ty, co privatizovat nechcou, zůstávají v těch bytech, protože to je výhodné, a zároveň nedochází ke getizaci. To je velký problém, pokud tady padlo, nechte si dům, dva, nastavujte tam sociálně přizpůsobivé, to je cesta do pekel. Nevím, jestli takové doby znáte, ale je to stojí naproti Žilinským kasárnám, kde se opravil, zastěhovali se, řekněme, nájemníci komplikovanější, a tento dům během jednoho roku byl možná ve stejném stavu, jak je rekonstrukce. To nepovažuji za správnou strategii, ale to je velice důležitá otázka, co říkáte, kam ten bytek směřuje. Já si myslím, že to je věc, na kterou bychom se měli upustit odpověď, ale ne dnes. Já mě samotného zkrátky, když sami nemáme v tomto často zhodu politici, co člověku názor. Někdo říká, kde je sociální byty. Já se ptám, s čím to bude financovat. Pokud nám na ně stát nepřispěje, protože co vím, tak pan Kalousek chce zrušit přispěvat na bydlení jako na bydličnou dálku, tak z čeho my to budeme financovat? Takže my to vyvidíme, s tím to zaplatíme všichni. Na druhou stranu Praha třeba šla cestou takovou, Praha 6, že má bytový fond o počtu 2000 bytů, 20% řekne tohle sociální bydlení a 80 dalších pronajímají standardně za cenu, která je vysoutěžená. To znamená, že dají nabídku, přijde tam dražitelé, řeknou, za tento byt jsem schopen platit 7000, vyhraje. Ale z tohoto zbytku toho bytového fondu dotují to sociální bydlení těch 20%. Těch cest je skutečně hrozně moc a odpovědí je také mnoho. A tady říkám, že je to problém toho, že tady není metodické vedení a nemyslím ze strany města Brna, ale ze strany státu, protože primárně je to velice, velice jiné, když úplně jiné pravidla, úplně jinou strategii volí v této oblasti, která je skutečně výrazně státní, město Letovice, Blansko, Brno. No, nejsou tam ty standardy a to je úkol státu. Tak, jak to je v Německu, v Rakousku, v Anglii, v Francii. Já jsem možná se trošku víc rozdělal. Rekonstrukce. Teď nyní každý byt, který je nově přidělen, tak je kompletně opraven. Dostane nové jádro, je vymalová, předá. Vím, že křivdy, které třeba cítíte, které na vás byly spáchány, nelze odestát. Nicméně ten trend je takový, že v případě, že jsem není schopno vám okamžitě, to je příliš imperativní slovo, není schopno vám třeba zajistit tu výměnu, tak si myslím, že to je právě na tom, aby jste přišli na SMN nebo na SAVě, že to provedete, nikdo odsouhlasí, řeknu vám, který byt třeba vám preferují, do té výše vám to proplatí, na druhou stranu, když to převádíte do majetku výšně, a tím pádem musíte schovávat ve sklepech sporáky, ale třeba výše. Takže to je tomu. Já bych teda poprosil, nebo stačí vám to takhle? Jo, děkuji. Já tomu rozumím, ale mě problém, já nevím, zpětně, tři roky, to nelze. Skutečně, tam to nejde, tam budou mít právě problémy, bavili jste se o tom, to není zlouhovat. To není zlouhovat, já nemůžu nastavovat mít pravidla zpětně. Zateplení, fasády a takového ano, ale co se týče vybavení bytů a
výtku, tak si myslím, že to snad záleží na každém člověku, jako jak se to, jak se říká, jak se to vlastně nemůže. Je to tak, jsou to určité standardy, které on součas posiluje. Pokud říkáme, že elektrojádra jsou standardy, pak by měly být de facto všude stejný. To, jestli mít v obýváku dvě křesla nebo tři pohovky, to už je vaše. Ale pokud mám to sebe, tak jsem si stanovil nějaký standard. A tady je skutečně víc nevím. Dobře, ale potom je to primární peněz, který se promítá do toho výše nájmu a tím pádem se potom zvyšuje nájem a ty peníze potom běží někam jinam, když se potom ten nájem rozumím. A pak třeba ta výše toho nájem jenom může stoupnout na takovou cenu, že opravdu vám zůstalo hodně dětí, které vy nebudete moc pro nájmovní tomu, protože bude to výhodnější si ty půjčku a splácet hypotéku, než byte prostě obecně bytu, ve kterém pro mě si nemůžu dělat nic, protože to není moje. Ani není moje, to nikdy nebude. Rozumíte? Rozumím. Jsou dva aspekty. Pokud je vám přidělen obecný byt, tak v podstatě vstupní náklady na pořízení tohoto bydlení jsou nula. Pokud se pořídíme v tuto chvíli líšní družstevní byt, třeba na sebáčkové, tak vstupní náklady na 2+1 bude přes 2 miliony. Daň za to je, že skutečně se nestáváte majitelem. Na druhou stranu znám osobně případy, které se vidí velice nespravedlivé to, že vůbec nikdo dostal obecní byt, protože se dostali do problémů s hypotékama. Tady skutečně není jednoznačná odpověď k jádru. Jde o to, že jádra měly životnost. Prosím, pane Míč, kolik let zhruba je životnost jádra? To není tak, pan Košulík říká zhruba 30 let. Jde o to, že skutečně většina těch jader, to si přiznejme, je ve špatným stavu, jsou tam konečně další věci. Takže tam spíš termín je ukázal. Nyní by mělo dojít výhodu toho spatřují, že pokud se dohodneme na řekněme výměně, že bude probíhat plácnu 200 jader za rok, bude to trvat celé nižší zhruba 9 let, než se dobíjí všude. Nicméně si myslím, to, co bylo řečeno předtím, že jako lze dosáhnout poměrně ještě ekonomičtější nebo ekonomicky příznivější ceny, pokud to budeme dělat skutečně v operacích, bude jednotřezní stanoviště, bude to nepříjemné naraz pro více lidí, ale budou mít všichni naraz opraveno a jsme zase někde dál. A nezačínáme v roce 2020. Já jsem to koupila si na okna, tak si okladit těch oken, tak se dívím, že když jako
taková okna, která se bude muset měnit. Co bych chtěla, aby někdo vysvětlil, protože ta cesta podle mě naprosto zbytečná. Zrovna tak ty balkony v těch ostatních bytech, to byla investice taky podle mě zbytečná. Ty balkony jsou nebezpečné, jsou ostré a já odlehčení bytu, a mě tak jako odlehčení nepřipadne, protože tento balkon měl se vstupně velký problém. Děkuji. To vyšlo samozřejmě paní Spodecké, že jsou ty ženy, která by měla dobrák. Ale protože to už byla psaná, když ten bytek, kde ty balkony fungují nadále, tak jak jsou. Jestli je krásný, kde se tam svůj dlažit, a to ty Ukrajinci trvále, tak paní ten balkon už nebude mít tak krásný, jak ho máte. Zadná mi bylo takové, jak by se... Proč to bylo? Zkrátka vypadá. Já ti to úplně nevěděl. Třeba něco, aby se dostáváme k tomu, že to vlastně podstáváme rozpady vůbec zemí, anebo to je na ušu, který prostě vůbec zemí vrátí nesmá. Určitě není na ušu. Potom, že máme sensorium, když naši balkoní byli dále podle všech zemí. Prosím vás, prosím vás, pardon, prosím o klid. Teď bych si dovolil v tuto chvíli předat slovo panu Košuličovi, potom na poslední dvě, tři reakce a za... když jsme se měli pomočit těch závěrů, kde by měla padnout korupcia. Já teda bohužel si půjdu nějaké zvěřené atmosféry. Já jsem přesvědčen, že v minulosti ta část se dobře chovala k nájemníku. To není pravda. Já připouštím, že jsem určitě nedostatky o výtazí, o opravě nebo o rekonstrukci vlastní výtahů své určitě zvěrným vydavatelem. Pak dalších 59 výtahů dodala firma Zita, naprosto bezplatnou stavu, o 150 tisíc lací nejmeš. Otis i o těch 8 výtahů, které asi úplně nesplňují očekávání obyvatel jako nájemníků, asi bude se muset být provesty naše konzumní. Celé to je pro vás, pane starosto. Všichni zbývající 59 je bezplatnou stavu, to budou dynamici, kde se to probíhalo, to má Simkova, Zichova, Houbalova, ty to tak pojďme tvrdí. Dále té rekonstrukci si zvyšte. Byla to úplně první rekonstrukce, takové podobně v celé České republice. Jak bylo uvedeno, celkový nápad literatér rekonstrukce jako takové, regenerace si zvyšte stala i s úvěrem, s úrokama, s úvěrem okolo 330 milion, tak omlouvám se, ten zbytek, jak citoval pan starosta, do 400 milionů, to byly opravy těch bytů s nástavbama, to znamená, které jsme udělali na signálu. Můžete mít námitky proti celkově té regeneraci, ale je fakt, že prostě ta oba se skládá klasickou nájemnínu a pak prostě zesluše si kasa. A nemůže to popřít, že ty úspory za těch 8 let, co byla rekonstrukce ukončena, skutečně rozsáhly v každém bytě, záleží, jak každý máme rád teplnou pohodu, 30 až 50%. Když se to propočítalo a bylo to, to bylo prostě přeskoušeno, ověřeno normálně před opravou a po opravě. Ty nápady činí v penězích předpokojilo bytu 900 až 1000 korun, metr čtvereční vlastně platba za teplo klesla v neuvěřitelných 13 korun. To znamená, jestli tady budu hrát prezentu 45 korunové nájem a přitom nemají spoustu budov, nevím, co momentálně na tom, ale neměli, ve dvou lety bylo nájem 51 korun, tam bylo 45, Bohunice, Lískovec, já nevím o tom, že by takový rozsahu měl někdo za teplý domů. Tak si spočítejte tu sporu, my skutečně jsem přesvědčený a doložím to, máme nejlacnější bydlení v Souči. To znamená, že jsem špama a skladba za energii. Dál bych se obrátil jaksi do budoucna. Je pravda, že v
třeba oprava střech, tady technologie, střechy a ta utržená, to je prostě nekonečný věk po lobě, takže ty peníze se tam vzdály, máme 22-20 milionů, že jsou jaksi nadbytečný, a když to propočítám na byt, tak na byt je to asi 10-11 tisíc, na dům jako takové obytné celé je to kolik 265 tisíc, tak já když někde něco upravoval a stavěl a promítne si reálně vnitřní ceny, myslím, že to zase není ten polštář vnitřní, který právě potřebuje každý hospodář, pořád se tady připomíná dobrý hospodář, já nevím, je 65-60 let, ale abych vesel neměl určitý skutečný jako zásob, já chápu, já jsem to celý nemůžu, rozumím tomu, že spousta lidí prožívá těžší období, ale nevím, jestli to zvětšit s tím, že úplně kupíme nájemní. Já jsem teda zastánce toho, aby nájemní se zvedalo, prostě do smluv, které jsou staré asi 35 let, byla vložena takzvaná proční doložka. To znamená, že nájemní se zvyšovalo, ale rada by měla každý rok pravomoc rozhodnout, jestli ano nebo ne. O inflaci a o navýšení zdanění přidané hodnoty, kterou jako jistá část těžko můžeme ovlivnit. Ale celkově, když to tam nezajde hodnotí, tak věřím tomu, že znáte ty určité schopnosti, které očekávám, že se v minulosti mezi povinností staralo dobře. Chápu vaše argumenty, pochopitelně se všechno nepodaří. Balkonu nám vyhrnovali, že konstrukce nějak obnívala, že tam něco nese, by to úplně zasvěcené. Ale na závěr myslím, že opadu to nějaký nadbytečný navýšení nemusíte mít. Já potom by se to zastaví během vyprkali na těch 7-8-60 korun. Děkuji za pozornost. Tak, děkuji za pozornost. Každá nová smlouva, která byla zavírána v roku 97 obsahuje inflační doložku. Každá nová smlouva, která bude uzavřena, bude obsahovat inflační doložku. Tyto smlouvy už běží. Skutečně, jak skloňujete na většinu, není možné smlouvy měnit zpětně, respektive byste s tím museli souhlasit, jako to vlastně ze strany. Takže v podstatě já nemám dotaz, ale to panikovat, kolik smluv to budete vidět. Kolik smluv je uzavřeno s inflační doložkou? No, určitě tak jedna čtvrtina. Takže čtvrtina bytového fondu, to znamená zhruba 600 bytů, má už smlouvy s inflační doložkou a tuto tendenci bude pokračovat. Moment. Tak. A to je od roku 2007 nebo 1997? V 2006 podle mě musí vlastně pracovat takovou metodiku, aby v době, kdy budou docházet další smlouvy, by pak vznikala ta nevyrovnanost, protože ty smlouvy, které nastoupily v platnost 2006, už jim vlastně naskakuje, pokud to chápu tak, když to nikdy nebylo předloženo do rady. Právě ale nenaskakuje, no, takže to nenaskakuje, tak rada musí udělat nějakou metodiku opatření na to, aby se během, protože některé smlouvy budou rozházet během roku, některé během 10 let, není možný, aby se nám stalo to, že by bylo nájemný rozdílný ve stejně kvalitních bytech. Děkuji. Rozumím. Děkuji za úplně informace. Já bych ještě, protože už se byl vlastně 19. hodina, poprosil o jednu reakci a potom o nějaké zhrubí odpřítomního zpědomu. Prosím vás, já bych chtěl ještě mluvit si to věc zajisté a v pojistě rozpráví pomalu zhodnuje všem, co ty lidi tíží a co by si asi přáli. Co si bude vyzrádat, prostě nejste nejlepší hospodáři. Můžete si to obhajovat, jak chcete. Nejlepší hospodáři, ten, kdo v tím víte víli. Slyšel jsem sám, že jeho nejlepší si tady ty věci zrekonstruovala, narazí vlastně nějaká výrazy do toho hodnotu peněz, protože se opřece toho nedočká. Prostě nedošlo. Nejsou peníze, nemáme a člověk si tam už padne žebra. Čili prosím vás, vaše jako činnost by měla být ta, stará se o věcí veřejně a nechci líbit o
To je jestli část píše, asi o svým osudu rozhodují sami, nerozhodujte za ně, prosím vás. Nerozhodujte za ně, rozhodujte o věci, kde je, a my tady budeme pan říká, větečno, tady člověk měl být policajta, to je člověk pomalu, jo, aby tady bylo čisto, prostě, abyste se starali o ty věci, aby tady bylo vyšší kulturní, sportovní, tady není žádný sportovní a ráda, kdyby tady není celestiální, celestiální, tak tady není nic, je tady, je to prašný hřiště pod poliklinikou a to je celkově vždy, jak tady není nic, rušili se některé parky, na ty parky já se nahodívám z okra, tam se jednou zavrát, vysíme kvůl AGF výzkum, ani se to tam neuhraví, ani se to tam neprejde nic. Čili starejte se o ty věci, co máte a nechte lidi za rozumnou cenu odkoupit byty, starejte, udělejte, nechte byty jenom. Sociální, starajte se o sociální odpady, o veřejnou činnost, ale nestarajte se o nás. Bude se vám to vracet v tom, že se vám tady ustálí opravdu skupina slušných nájemníků, kteří se tady budou měnit z roku do roku, budou tady jejich děti, jejich vnucí a nebudete mít 80% starostí, co máte teď. Tak. Jedna věc, pokud na srdci máte tolik problémů, kolik jste řekl, nabízíte svůj čas, domluvte si zkusku, tohle to nebylo všechno jenom výčná. První věc. Druhá věc, zase opakuju, byty jsou majetek. Je to majetek a musíme se chovat hospodárně. Další věc. Poslední bytový dům, který byl prodán v Krkově, bylo 120 bytových jednotek, do půl roku 60% nebo 60 bytových jednotek, to znamená 50% změnilo majitele. Co to znamená? Že lidi, kteří to odkoupili za cenu, řekněme 40%, tam nezůstali bydlet. Nevím, je to komplikovaná věc, ale říkám, prosím, dej na si sami. Já vám neříkám, abyste to podvádět, ať si to prodávali za pakaté. Za rozumnou cenu, která by hodnotila to, že ti lidi jsou tady 30 let a do toho investovali, čili za rozumnou cenu, jo, a ti lidi vám tady zůstanou, protože to je věc, jak vám tady zůstanou. Ale to už... A jestli ho potom prodáte, to už je věci lidí, do toho bych se právě měl mít peníze. Nerozhodovat na ty lidi. To říkám také, to je v tom panu mezinárodce, já jsem pro ty kapitaci, ostanovme si, jak budeme počítat právě třeba to, kolik do toho investovali jeden určitý daný nájemník a o to ta cena může být stopina, nebo by se měl nějak rovno. Tak já předám slovo panu Měníkovi, který moderuje. Pane starosto, ještě prosím vás. Já se omlouvám, ale opravdu už je 19. hodina, a už znovu poslední reakce. Určitě jsem na pana starostu, tak může velmi osobně. Já bych chtěl ještě vyzvat, že jsou tady mezi vámi někteří radní a zastupitelé. Chtěl bych ještě vás, zastupitelé, požádat o vaše vyjádření v tom smyslu, jak vy se stavíte k případnému zvyšování nájemného a jestli tato dnešní veřejná debata nějakým způsobem posunula vaše vnímání této problematiky a jak to vidíte za sebe. Můžete možná začít. Zatře vidím Rášu. Posunula, jak se zpátky k tomu, co tady pán říká. Promiň, ale tato debata už jako by se chvíli konce. Já už nechci vědět. Vy jste nám vypracovali výši nákladů obecního bytu nebo domu a družstevního. Ti stejně se starají tak o to, tak jak víte, co mi říkáte, a ty náklady jsou úplně někde jinde. Dejte to na výměstku, aby správný hospodář jako je obec s družstvem konkurovali si. Souhlasím, tento požadavek si bere pan Hrvo za své. Děkuji a dáme to na výměstku. Tak teď prosím, zdravím se. Já musím nastupit, ale vidím tady první zdravku. To pak ještě všechno. Dobrý večer, moje jméno je Vondráčka a jsem členka rady městské části, pro ty, kteří z vás mě neznáte. A já tam musím říct, že si nesmírně cením toho času a toho, že jste sem přišli tady na tu veřejnou debatu a projevili jste svůj názor, protože pro mě jsou ty podměty od vás nesmírně důležité. Určitě tady to, že tady probíhá tady ta debata, že
radnice umožnila tady to potřebné projednávání této problematiky, mě připadá hodně důležité, připadá mi to jako zbytečná záležitost. Tady ty analýzy, které jsme viděli v těch tabulkách, jsou taky velice důležité, protože si myslím, že jestli zvyšovat nájemné nebo nezvyšovat nájemné, nejde jenom tak od oka, jenom tak říct, jestli koruna nebo 5 korun, nebo to nějaké si dobré, co člověk cítí. A protože já jsem má bytě být ve staré řeší, tak mnohé ty souvislosti mě třeba unikají. Takže jsem ráda, že jsem slyšela ty vaše reakce, jsem ráda, že jsem tady dělala ty analýzy a určitě předtím, než budu dobré rozhodovat, takže budu mít vyjádřit ten svůj názor, tak budu ještě chtít znát některé další podklady a některé další informace pro to, aby se opravdu mohla rozhodnout na co odpovědně. Děkuju. Takových širších informací se pro mě rozhodneme, jak se budu
pardon. A omlouvám se, mám tady ještě zástupce strany KSČM. Prosím, pan Zdeněk Matyáš, názor. Prosím, už mám mikrofon. A ten už tady. Dobrý večer. Já mohu, já jsem spíš takový pozorovatel, protože vidím ročně roku, bytový fond samozřejmě je mi známo, jaká ta situace je, protože současně jako předseda finančního výboru, takže to financování i týkající se SLV, je mě známo, ale co se týká toho bytového fondu a výše nájemného, jak bych se k tomu měl postavit, tak si myslím, že po zkušenostech, které mám i z jiných oblastí, tak se domnívám, že nájemné v této výši je dostatečné a skutečně záleží jenom na organizaci práce a na vytváření takových podmínek při té práci, aby docházela úspora. A nemyslím si, že by muselo se nájemné zvyšovat. No, nemám dalších, jak si připomínám. Já vám velmi děkuji, že jste dnesli čas, našli čas, že jste přišli. I pro mě těch spousta signálů, které tady jsou důležité, jedna důležitá věc. Pokud budete mít jakýkoliv problém s zprávou obce, ať už je to někdo řečeno úklidy nebo další věci, od toho tady je úřad, máte celé rukové zkrátky, napište, co je třeba udělat. V případě, že budete mít pocit, že je s vámi nerovně zacházeno správné klíše, to znamená při opravách a další, obraťte se na bytovou referentku na našem úřadě se stížností. Tak, tohle by měl být závěr a já se v budoucnu těším na setkávání s vámi a pro tu chvíli tu debatu končím. Děkuji vám.